Už jen menší pozdvižení vzbudili osudy méně známých vědců zabývajících se UFO. Tu a tam se o některých lze něco dočíst. Byl to například Harold Wilkins, renomovaný britský žurnalista a autor knihy UFO v útoku, který zemřel za záhadných okolností. V roce 1972 odešel dobrovolně ze života renomovaný badatel na poli UFO vynálezce a vědec René Hardy. 3. srpna 1993 byl ve svém domově v Portlandu ve státě Oregon nalezen mrtvý ufolog Ron Rammel. Tento vydavatel informačního bilténu Alian Digest, jenž vycházel pouze v malém nákladu, spáchal podle oficiálních výsledků vyšetřování sebevraždu. Jak ale přesto vyšlo na najevo, na revolveru, jímž měl Raml údajně ukončit svůj život, nebyly nalezeny žádné otisky prstů. Jeho dopis na rozloučenou pocházel z pera leváka. Raml byl pravák. V prosinci roku 1995 ohlásila vydavatele novin Dana Edwardce jeho rodina jako nezvěstného. Stalo se to potom, co měl Edward z řadu výhružných telefonátů. Krátce na to i zmizel zbytek jeho rodiny. Podrobné Edwardsovi zprávy o známém mrzačení dobytka se v široké veřejnosti dostali díky koloreckému týdeníku Brash Banner. Podobné příběhy se neodehrávají jen na západě. Zdá se, že jak v době železné opony, tak i po její likvidaci potkal podobně trudný osud tu a tam i některého ufologa v bývalém Sovětském svazu. Jako příklad by mohl posloužit vědec Alexander Rempel z Vladivostoku. Výsledky výzkumů, které Rempel provedl na místě záhadné exploze v Tungusce v roce 1908, vyšly v renomovaných vědeckých publikacích a vzbudily značnou pozornost. V roce 1994 Rempel zmizel. Pouze čtenáři informačního bilténu, který pravidelně vydával, vzali jeho zmizení na vědomí, protože bilten přestal náhle vycházet. Tento neprávě jasný příklad má uzavřít diagonální inventarizaci oblasti, v níž existuje mnoho sporného, difuzního a strašidelného. Je tu však i jiná možnost, to je třeba říci. Ne všechny národy ale cítí před UFO takový ostych. 21. února 1974 například poskytl francouzský minister obrany Robert Galley programu France Inter Interview, v němž kategoricky konstatoval, že UFO existují, že nad Francií jsou registrována ve velkém počtu a jsou tam považována za zajímavá a životně důležitá z hlediska národní obrany od roku 1970 budou podle Galejho ve spolupráci s policií všechny informace o francouzských pozorováních předávána k prověření. Podobných stanovisek bylo vysloveno více. 10. listopadu 1996 řekl britský minister obrany hrabě Frederick Howe časopisu People, že u královského letectva RAF Skutečně existují přísně tajná akta o fenoménu UFO. Podle novinové zprávy Hou prohlásil, že všichni velitelé RAF dostali rozkaz sepsat zprávu o každém UFO, se kterým se setkají, a postoupit ji dále. To by tedy zatím stačilo k hmatatelným faktům z depozitáře UFOLOGů. Stanovisek: novinových zpráv, publikací, odhalených tajemství a tak dále existuje dost a dost. Zde bychom měli vybrat pouze to, co v jednom velkém množství fakt pravděpodobně zapadlo. Tak se dostáváme už tak daleko do oblasti veřejných diskuzí, že lze sotva ještě hovořit o skrytých intrikách. Zdá se, že právě tady najdeme materiálu více než dost. A možná by se tu dali najít i spojovací body s jejich větší temnou sítí, která, jak se zdá, je upletena z pozemských i nepozemských nitek. Tajný hráč nebo šachová figurka Jak jsme se již zmínili, byl nám už dobře známý admirál Hillencotter, nejen členem NICAP, ale možná také retušérem MJ12 a současně ufologem. Měl být také jedním z iniciátorů programu na změnu vědomí nazývaného Bluebird. A to již v roce 1947. Později byl program přejmenován na artičok, údajně proto, že ředitel CIA Alan Dulles měl v oblibě tuto zeleninu. Helen Cotter byl s největší pravděpodobností klíčovou figurou, není však obestřen o ním mlžným závojem, o který nám teď jde. Zdá se, že tato vlastnost, mlhavost, byla charakteristická pro jiného muže, možná dokonce, aniž by si toho byl plně vědom. Každopádně to americký autor Jonathan Wanking považuje za možné. Jeden nadějný spisovatel a intelektuál z Los Angeles, který se jmenoval Kerry Wendell Torley, uzavřel kolem Velikonoc roku 1959 v základně námořnictva El Toro Anes nedaleko Santa Ana v Kalifornii přátelství s outsiderem Roty. Jméno tohoto neznámého mladého vojáka námořní pěchoty jehož kamarádi rádi oslovovali soudruhu, protože vášnivě uctíval Karla Marxe a předplatil si komunistické noviny, mělo později obejít svět. Byl to Lee Harvey Oswald. Přesto přeze všechno se tím zajímavějším ve dvojici přátel zdá být sotva známý Thornley, jenž měl za sebou právě rok na kalifornské univerzitě. Sloužil na americké letecké základně Atsugi v Japonsku, kde byl Oswald jako voják u jednotky protiletecké obrany. Tato základna byla pozoruhodná v každém ohledu. Od tamtud startovaly nejen tajné špionážní lety U-2, ale tam měly probíhat i známé programy na změnu vědomí s vojáky co by pokusnými osobami. Thornley právě pobýval na základně Atsugi, když Oswald podle oficiální verze dezertoval do Sovětského svazu. Ještě dnes se Leckomu zdá podivné, že dezertér byl po svém návratu s otevřenou náručí repatriován. Oswald, který si sebou přivedl do států svou ruskou manželku, nebyl nikdy obžalován jako přeběhlík, nebylo mu odepřeno státní občanství a nebyl mu ani zabaven pas, jak je to v takových případech obvyklé. Veřejnosti předložené důvody Oswaldova výletu do Sovětského svazu to jest agrese mladého muže proti vládě, která v dobách míru posílala americké chlapce do východní Azie, aby tam riskovali svůj krk, inspirovali Tornley k napsání novely Nečíní válečníci. Příběh vypráví o jednom americkém vojákovi u námořnictva, který je frustrován svou zemí. Podle velice rozšířeného názoru tu jde o románovou verzi Oswaldova příběhu. Novela byla napsána v únoru roku 1963, tedy před atentátem na Kennedyho. Po tři desetiletí rukopis žloutl v národních archívech stejně jako jiné důkazy, které schromáždila Vorenova komise. Jen na okraj se můžeme zmínit o zajímavém faktu, že totiž Tornleyova výpověď o Oswaldově marxismu je obsažena odděleně od jiných místopřísežných výpovědí v jedenáctém svazku výslechu svědků zaprotokolovaných Warrenovou komisí. Čítá třicet stran, což rovněž není běžné, protože výpovědi ostatních námořníků, kteří Oswalda znali, byly z pravidla zkráceny na půl stránky. V roce 1991 Vydalo Thornleyho novelu jedno malé americké nakladatelství v Atlantě ve státě Georgia, kde Thornley žije. Skutečnost, že je jediným autorem, který zakódovaným způsobem psal o Oswaldovi ještě dříve, než se tento hrdina příběhu stal smutně proslulým, zbudila velký zájem o autora novely. Přitom vešlo ve známost i to, jaký podivuhodný názor údajně zastává Thornley sám na svou roli v dramatu o Kennedyho královéždě. Jak píše Lankin, Thornley věří, že byl pro tuto roli bez vlastního vědomí a nedobrovolně kondiciován neznámými režiséry dějin, a to ještě před jeho narozením, takže v pravém slova smyslu rozený spiklenec. Podle Vankina se tato domněnka u Tornliho během let rozvinula v konkrétní teorii. Lze ji schrnout do věty. Oswald a já jsme výsledkem šlechtitelského experimentu mocností osy v druhé světové válce. Tornliho rodiče, které nepovažuje za ty, co ho splodili, ale za spoluhráče, prý pracovali v druhé světové válce ve Spojených státech jako špioni pro Japonsko. Jejich kořeny a přímé napojení na rozvětvený systém spolupracovníků museli sahat až do nejtajnějších komůrek Třetí říše, neboť byli podle Tornlejova názoru, členy společnosti V.R.I.L. To byla údajně pronacistická tajná společnost se spojením ke Golden Dawn, tedy Zlatý úsvit, a Lestera Crowleyho, která chtěla navázat kontakt s prastarými bohy, žijícími podle jejího názoru vnitru země a představující otce panské rasy. Jeden z úkolů VRIL spočíval podle Tornliho i dalších zainteresovaných osob ve stvoření homo superior pomocí pěstitelských experimentů, které se údajně tajně prováděly na obyvatelstvu mnoha zemí. On a Oswald jsou při výsledky takových pokusů slíhní nového druhu. K tomuto přesvědčení Tornley došel během doby na základě malých i větších indicí. Jako cený druh museli být tito tvorové přirozeně celý život pod dozorem, řízeni například vybranými rodiči nebo určitými osobami dohlížejícími na jejich správné nasměrování. Jak se lze dočíst, může Thornley jmenovat ve svém životě četné příhody, které ho o takovém tajném dozoru a vedení přesvědčili. Navíc si je prý jist, že mu byl při porodu implantován do těla malý kontrolní přístrojek. Jinak si neumí určité věci vysvětlit, například, že cizí lidé věděli o jedné jeho zvlášť sexuální zkušenosti, když se k ním tato informace mohla dostat jen určitým registračním mechanismem v jeho těle. Thornley byl obviněn ze spoluúčasti na Kennedyho komplotu a to v různých momentech. Byl mimo jiné podezírán, že vystupoval v roli jednoho z Oswaldových imitátorů, o jejíž odhalování se snažil zvláště Jim Garrison. Skutečně se zdá, že existují značné časové i místní schody mezi Oswaldem nebo Oswaldovým představitelem a Tornleyem, zapadající do Tornleyovy představy, že on i Oswald jsou nic netušící šachové figurky. Během doby Tornley schrnul své představy do jaderného výroku, že Oswald byl konkrétním obětním beránkem, zatímco on, Tornley, rezervním. Jedním z faktorů, které ho dovedly k této verzi, byl bizarní rozhovor z roku 1961, na který si po létech vzpomíná. Nosil ho v sobě tak dlouho, protože ho jednak do určité míry nudil, jednak iritoval. V roce 1961 seznámil Tornleye jeden přítel v New Orleansu s holohlavým kuřákem dýmky, který se představil jako spisovatel Gary Kernstein. Mezitím prý Tornley došel k přesvědčení, že Kernstein byl jeho osobním kontrolorem a víceméně tajným velícím důstojníkem. V okamžiku seznámení však o něm Tornley neměl samozřejmě ani tušení. Kolega z Cechu spisovatelů zatáhl Tornley v roce 1961 do čistě hypotetického rozhovoru v úvozovkách hypotetického rozhovoru o tom, jak by bylo možné zavraždit prezidenta Kennedyho nebo bojovníka za občanská práva Martina Luthera Kinga juniora. Je zajímavé, že v poslední době lze velice často slyšet pochybnosti o tom, že doktora Kinga zastřelil v roce 1968 skutečně individuální pachatel James Earl Ray. Dokonce ani obnova procesu po více než 30 letech není zcela nepravděpodobná. To ale jen pro úplnost. Ve zmíněném rozhovoru předpověděl Kernstein úžasnému Tornlimu řadu událostí příštích 20 let, mimo jiné také vystoupení Mansonovy rodiny, vyhrocenou válku ve Větnamu a mnoho dalších momentů vývoje, které jsou dnes dobře známé, ale v roce 1961 působili jako science fiction nejneuvěřitelnějšího charakteru. Tak tedy pryč s tím, do podvědomí. Když si Thornley začal uvědomovat své částečné zapletení do vraždy Kennedyho, vzpomněl si opět na to, že mu jeho kontrolor Kirnstein dal v roce 1961 nasrozuměnou, že bude celý život pozorován. Kerry Wendell Thornley sám napsal článek jako Je šílenství vyšší formou vědomí, kde se ptal, co se s ním a okolo něho asi dělo. Jonathan Vankin spekuluje o Thornleyho dilematu z různých hledisek. Je Thornleyova vykoumaná konspirativní biografie hra, kterou si hraje sám, se sebou a s každým, kdo je ochotený s ním hrát? nebo je to tajný agent s groteskní krycí historkou, aby mohl hrát svou roli v případném spiknutí proti Kennedymu? Je jeho příběh pravdivý? Nebo je Kerry Wendell Thornley spíše bezmocnou šachovou figurkou v jakési partii za hranicemi lidské představivosti, která pouze přišla na to, co se s ní děje? A jestliže se mohlo něco takového stát jemu, jak to potom vypadá s námi ostatními? Otázka, zda je Kerry Wendell Thornley nic netušící šachová figurka, spojovací článek v jakési pro nás nepředstavitelné hře, podivín s mimořádně exotickou fabulací, nebo tajný hráč, musí zůstat otevřená. Žádné definitivní tvrzení si nemůžeme dovolit. Jedno je ale Kerry Wendell Thornley s největší pravděpodobností určitě. Ideální příklad toho, jak se mohou veřejnosti představovat možní aktéři, oběti nebo dokonce nezúčastnění velké hry, jež se zřejmě odehrává na mnoha rovinách za naší takzvanou každodenní realitou. Naše triviální zkušenost je přitom, jak se zdá, Velice často připravována v jakémsi zcela netriviálním, pro nás skrytém zákulisí, a to asi ne právě k našemu užitku. Protože se naše argumentace již dostává do oblasti symbolicky dvojznačného, uvedeme ještě jednu exotickou stránku hádanky kolem osoby Thornleye. Není ani zvlášť významná, ale za to na nejvíc podivná kde si mimo oblast působení bláznivých atentátníků či temných tajných spiklenců dochází k malé události, synchronii, která se vždy vynožuje jakoby z misteriózního pološera, tak jako tomu bylo učetný zvláštních paralel mezi Lincolnem a Kennedym. V 50. letech založil Thornley společně se svým přítelem Gregem Hillem takzvanou společnost nepořádku. Založenou na filozofii či náboženství chaosu. Oba vydali malou bibli s výmluvným titulem Principia Discordia, jež se měla stát klasickým dílem undergroundu. První návrh tohoto díla byl hotov několik měsíců před atentátem na Kennedyho v roce 1963 a Hill ho tehdy rozmnožoval na kopírce v kanceláři krajského prokurátora New Orleansu Jima Garrisona. Kuriózní, že? Mimořádné podezření přitom zřejmě budí takové zvláštní okolnosti tehdy, když se odehrávají v souvislosti s událostmi, jako byl například atentát na Kennedyho. V daném případě jde dokonce o několik podezřelých okolností. Tím se můžeme opět vrátit do oblasti konkrétnějších hádanek. Co v ní najdeme? Dva zajímavé muže. Thornleyho a Oswalda, kteří se znali a kteří zřejmě narazili na nejednu záhadu. To pravděpodobně platí zvlášť pro Kerryho Vendela Thornleyho. Vypadá jako mysteriózní veličina, v níž se náhle setkávalo, případně kolem ní prošlo několik samostatných vláken, od programů na změnu vědomí přes implantáty až k problematice UFO. Co v prvním okamžiku působí jako vezvýznamná poznámka pod čarou k atentátu na Kennedyho, by při bližším pozorování mohlo získat zcela jinou dimenzi, v níž se lidské a nelidské pletichy stávají dvěma stranami téže mince. Taková úvaha ovšem nemůže zůstat vyset ve vzduchu bez dalšího vysvětlení. Takže se ještě jednou vrátíme ke Kerimu Vendlu Tornlimu. S jakými intejkami o nich jsme se zatím zmínili, měl něco společného. Podle Jonathana Vankina téměř se všemi. Na základně Acuky se pohyboval jak on, tak Oswald, i když ne ve stejné době. Tenkrát tam měly probíhat programy na změnu vědomí MK, projekty, na nich se podíleli jak importovaní nacisté s materiály označenými kancelářskou svorkou, tak i generál Hillenkotter, který po určitou dobu patřil k zastáncům existence UFO a současně podle dostupných údajů i k jejich retušérům ve skupině Majestic 12. Zmíněné programy zahrnují dle četných pramenů vedle nejrůznějších typů kondiciování osob i jejich dálkové ovládání jak pomocí implantátů, tak čistě energeticky. Právě tohle se přistalo Tornlimu, jak se zřejmě domnívá, a to od implantátů až k tajnému pozorování, pokud ne dokonce až k dálkovému ovládání, v uvozovkách dálkovému ovládání bez jeho vědomí. Tady je třeba se zastavit. Jak to vlastně bylo s různými programy na změnu vědomí, to je s MK? Neexistovaly tu oběti únosů UFO, které si už najednou nevzpomínali na malé šedivé, ale pouze na naprosto pozemské experimentátory v bílých pláštích, ba dokonce v uniformách. Nebyly v některých případech zřejmě dvojí stínidlové vzpomínky, které byly zasunuty jedna pod druhou, jako slupky cibule či ruské bábušky v bábuškách. Jaká skutečná skutečnost měla být zasypána pískem zapomnění, ta pozemská nebo ta mimozemská? Jedním slovem, co mělo být opravdu utajeno? K této otázce lze, pokud je to vůbec možné, přistoupit nejprve jen z jednoho hlediska a odtud pak postoupit k formulování předběžného stanoviska. Z hlediska přírodovědného. Dílčí bilance Již jsme se museli smířit s nemilou skutečností, že už v 70. letech existovala možnost přijímat prostřednictví implantátů signály zvenčí a vyvolávat v těle dotyčného reakce, které nemohl ovládat svou vůlí a u kterých si zároveň ani nemusel být vědom působení zvenčí. Jak se lze dočíst v odborných publikacích, je známý tzv. Frejuch efekt, pojmenovaný podle Alana Freje, jenž údajně již v roce 1960 pracoval na vývoji takové technologie k dálkovému řízení osob. V práci doktora Freje, financované americkým námořnictvem, měl pokračovat vědec CIA Joseph Sharp který prý spolupracoval i na projektu CIA na změny vědomí působením mikrovln. Projekt se jmenoval Pandora. Pokud lze věřit sporadickým zprávám, zdá se, že tehdy sledované a v základních rysech již i možné nervově cerebrální dálkové ovládání dosáhlo od té doby neuvěřitelně vysokého stupně dokonalosti. Tím nejnovějším ze všeho nového mají být pulzní mikrovlny nízké intenzity, které se posílají přímo do mozku cílové osoby. Metoda, již odborníci v Pentagonu údajně nazývají umělá telepatie. Technické zázraky hlásí i oblast tzv. nodletální technologie, což jsou zbraně nespůsobující smrt. Mají představovat: Nejen ideální uklidňující prostředek pro vzpůrné skupiny lidí, ale zároveň mají být velice vhodné i pro individuální dálkové ovládání osob. Jen jeden malý prostřediček z té čarodějnické kuchyně jsou tzv. electronic skal zapars, tedy elektronické lepkové zipy, které narušují elektromagneticky elektrochemickou činnost mozku nebo jak se ležerně vyslovil fyzik z Harvardské univerzity Ermery Horvát, pronikají do vědomí a způsobují zkrat synapsí. Také jiné úspěchy nejmodernější technologie, o nich naštěstí nic nevíme, znějí leckomu jako silně přehnané Orvelovo dílo 1984. Vývoj pokračuje, ať už ho chceme nebo ne. Zeptejme se raději pragmaticky. Musíme při takovém instrumentáři vlastní produkce vůbec přibírat do hry mimozemšťany? Snad ano, protože u nich lze najít lecos, co my zřejmě ještě nedokážeme, a to i když vycházíme z předpokladu, že naše tajná věda je mnohem pokročilejší, než se přiznává. Takže ještě jednou heslo implantát. Cirkus s mimozemskými implantáty, které buď nejsou k nalezení, nebo po výjimutí z těla jaksi mizí, zde nechceme blíže popisovat. Spíše jde o zásadní aspekt, zda těch několik málo implantátů, které byly alespoň na krátkou dobu k dispozici pro analýzu, může pocházet z pozemských komnat hrůzy, nebo spíše přece jen ne. V sobotu 18. května 1996 vyoperoval tým lékařů v jedné soukromé praxi v Granada Hills u Los Angeles třem osobám, dvěma ženám a jednomu muži cizí mini objekty z těla. Tým vedli dr. Roger Lear a Daryl Sims, terapeut pracující s hypnózou a bývalý pracovník CIA. Tito odborníci neprováděli podobný zásah poprvé. Obě pacientky se domnívaly, že jim implantáty zasadili mimozemštěné. Všem třem pacientům byly vyňaty malé objekty, které byly u žen uloženy těsně pod povrchem kůže. Třetí pacient, muž ve věku kolem 35 let, na mimozemšťany nevěřil a v operování implantátů přisuzoval jednomu pozemskému zubnímu lékaři ve spojení s ominózními vládními místy. Dotyčný byl před několika lety zaměstnán u jednoho podnikatele spolupracujícího s ministerstvem obrany. Když ho rozbolela stolička, doporučil mu jeho zaměstnavatel určitého zubaře. Jak pacient řekl, bezprostředně po operativním odstranění dentálního narušitele jeho klidu se mu začaly v hlavě ozývat dva hlasy protože ho psychologové ani ušní lékaři nedokázali hlasu zbavit, podrobil se vyšetření rentgenem a ultrazvukem. To ukázalo jakýsi objekt v jeho levé čelisti. Výmutí tohoto objektu malého plochého disku s průměrem asi 3 mm vyžadovalo komplikovanější operaci než odstranění podobných implantátů u obou žen. Všechny objekty byly předány k dalšímu zkoumání. Výsledky ještě nejsou k dispozici. Vzhledem k tomu, že dosud nebylo uveřejněno nic konkrétního ani o jiných třech objektech, které doktor Lear a jeho tým poslali k analýze rok předtím a poté, co je odoperovali muží jménem Pat Parinello. Ženě u níž se uvádí pouze jméno Janet. Skeptici pochybují, že se vůbec někdy oficiálně dozvědí, jak to s implantáty z května 1996 vlastně dopadlo. Tak se zdá, že jsme se k odpovědi na otázku, kdo mohl předměty implantovat, obyvatelé jiných slunečních soustav nebo zubní lékaři jednající na tajný rozkaz, nepřiblížili ani opíť. Patová situace. Nebezpodmínečně. Něco o první skupině implantátů ze srpna 1995 přece jen říci lze. 23. února 1996 o nich referoval dr. Lear při jedné schůzce zájemců o otázky implantátů v Tusad Oaks v Kalifornii, kterou sponzorovala lokální skupina MUFON, Mutual UFO Network, síť pro společný výzkum UFO. Seriózní mezinárodní združení badatelů v oblasti UFO. Přitom mimo jiné uvedl, že nositele implantátů si toho vůbec nebyli vědomi. Objekty byly náhodně objeveny při rentgenových vyšetřeních. Jejich zasazení muselo být provedeno tak brilantně, že nikde nezůstala ani malá jizvička. Aby bylo možné zjistit přesnou pozici implantátů pro operaci, musel doktor Lear použít citlivé přístroje k vystopování slabých elektromagnetických polí. Během odstraňování předmětů se ukázalo, že implantáty jsou nevysvětlitelným způsobem napojeny na nervové dráhy. Pro jejich výjimutí chirurgové objevili mikroskopicky malá nervová zakončení, která vyčnívala z šedé membrány, již byly drobné objekty potaženy. Zřejmě nervové průsečíky mezi objekty a nervovým systémem nedobrovolných hostitelů. Doktor Lear chtěl skalpelem membránu proříznout, ale nedokázal to. Byla neproniknutelná. Sama o sobě by vrstva tkáně nebyla ničím neobyčejným. Cizí objekty v těle se opravdu po delší době potáhnou hustou vrstvou tkáňových láken. Tu však lze normálně snadno seškrábnout. V tomto případě to nešlo. Doktor Lear se také divil šedé barvě. Obvykle je taková tkáň zanícená a jinak zbarvená. Vysušením se membrána stala křehčí a nakonec se ji přece jen podařilo seškrábat. Potom ji dostal do rukou patolog. Ten zjistil, že jde o organickou sloučeninu z krve, keratínu, to je z a jiných látek. Dále potvrdil, že tkáň nebyla zanícená. To připadalo doktoru Lírovi podle jeho výpovědi od počátku podivné. K zánětu dochází obvykle v důsledku imunitní reakce organismu na cizí těleso, přesně je řečeno v důsledku aktivity leukocitů, takzvaných bílých krvinek. Jako bezpečnostní vojsko organismu se starají, aby bylo vyvezeno na smetiště vše, co sem nepatří. Pokud jde o objekt, který lze rozpustit a transportovat po částech ven, stane se to. Pokud je předmět příliš robustní, tisíce buněk se spojí a přikročí k diferenciaci. Změní svou formu a vytvoří kolem vetřelce obalovou vrstvu, která ho od organismu izoluje. Přitom nevyhnutelně dojde k zánětu. Nevšak u implantátů. Jak se zdálo, byl obal vytvořen z látek organismu vlastních, a to ještě předtím, než byly implantáty vsazeny do těla. Doktor Lear rozhodně zdůraznil, že naše medicína není něčeho takového schopna. Pokud bychom uměli vyrobit takovou obalovou membránu, byl by rázem vyřešen největší problém transplantační chirurgie, vypuzování cizích transplantátů z těla mohli bychom bez potíží implantovat to či ono. Lékařský objev století, který je snad si jinde než běžnou rutinou. Na výsledky výzkumu kovových objektů pod membránou se stále ještě čeká. Je zajímavé, že Pat Parinello si bez regresní hypnozy vzpomněl na setkání s cizími bytostmi a uvědomoval si, že nosí v těle a to v levé ruce implantát. Když se rozhodl k jeho odstranění, dostal náhle silné bolesti hlavy, jaké ještě nikdy neměl. Chápal to jako varování, aby se přístroje nedotýkal. V roce 1995 mu byl ale přesto odstraněn. Pat a Janet podle posledních zpráv přistále ještě čekají na výsledky analýzy. To by bylo to nejdůležitější z nejnovějších zpráv o situaci v dálkovém ovládání člověka a v otázkách UFO. Jak se zdá, již tyto informace naznačují, že mimozemšťané jsou snad předkládáni veřejnosti v zájmu retušování skutečnosti, ale zároveň by vše mohlo probíhat i obráceně. I když ponecháme stranou skutečnost, že neumíme takové implantáty vyrobit, Musíme si uvědomit, že při sebevíce utajovaných možnostech tohoto světa s největší pravděpodobností prostě nejsme schopni už po staletí využívat měsíce a Marsu jako zdrojů surovin nebo dokonce v dalekém vesmíru dávat světelné signály na nejvyšší technologické úrovni. Přesto přeze všechno nejsou zprávy o UFO z posledního tisíce let, ano, s vykřičníkem tisíce let, vůbec brány v úvahu. Zkrátka a dobře je možné, že v kosmu máme spoluhráče, ba dokonce zájmové združení lidí a bytostí z jiného světa. Mimozemšťany a pozemské konspirátory, kteří ruku v ruce či ruku v pařátu pracují na projektech, o nich ještě budeme spekulovat. Pochopitelně, že každý pokus o interpretaci této iritující stínohry, případně o složení jejího kompletního obrazu, plodí více otázek než odpovědí. Můžeme se proto divit, že rešeršéři, kteří na sebe berou tuto sisyfovou práci, starostlivě hýčkají každý eventuální kamínek pucle, motivováni nadějí, že díky němu najdou i další kamínky, jež k němu mohou přiložit. Právě takový kamínek viděli v záhadné osobnosti Kerryho Vendela Thornleje, již jsem se proto tak detailně zabýval. Zda je to skutečně osoba přecházející po hranici respektive styčných místech nejrůznějších myslitelných konspirací, nebo zda jde prostě a jednoduše o rozporuplnou osobnost, nechci posuzovat. Jednu poznámku si přece neodpustím. Thornleyův názor, že aktéři v pozadí, kteří ho údajně naprogramovali a permanentně sledují, jsou členové skupiny VRIL, lze opravdu těžko komentovat. K běžným představám o této skupině se však vyjádřit můžeme. Seriózním výzkumem je doloženo, že VRIL – nelze považovat za hnací motor či pro nacistickou skupinu ani za žádnou tajnou společnost. Tak poukazuje například doktor Peter Bahn na to, že tato tajná společnost v uvozovkách tajná společnost byla malou berlínskou skupinou, která si říkala Řížské pracovní společenství, budoucí Německo. Název své doby který působí agresivněji a mnohem více národně socialisticky, než byl tenkrát zřejmě míněn. Skupina vydala v roce 1930 v astrologickém nakladatelství Wilhelm Becker v Berlíně Stieglitz 60 stránkovou brožuru s titulem Vril, kosmická prasíla, znovu zrození Atlantidy. Označení vril, ono vril, pod něž se dnes zahrnují myšlenkové koncepce jako například Teslova volná energie, éterická síla, vákuová energie a jiné, a v němž stále více lidí vidí poslední záchranu lidského druhu před hrozícím zánikem, vychází z ezotericky laděného románu o budoucnosti Budoucí rasa, britského autora. Lorda Edwarda Balvarleytona, který vyšel v roce 1871. Příběh vypráví o podzemní supercivilizaci vrilů, kteří pomocí kosmické prasíly vril prosperují v míru a vznášejí se ve vysokých duševních rovinách. Že tento ráj má také své chyby, které hrdiny románu tíží víc a víc teď pro nás není důležité. Tato Lightnova kniha se sice nestala takovou klasikou jako poslední dny Pompejí, ale její vydání mělo nemalý efekt. Kniha prý mimo jiné trvale ovlivnila i Madame Blavatskou a Rudolfa Steinera. Její vliv je patrný i v řížském pracovním společenství přezdívaném Společnost Vril. Odtud pocházejí výroky jako Vymoženosti lidského ducha z šerého dávnověku by se měly stát opět obecným majetkem současnosti. Síla vril je znovu nalezena. Následovat bude pokus zbudit zájem širokých mas o kosmickou univerzální energii. Věrní výroku, že kosmická prasíla bude co možná nejprve předána německému národu, Představilo řížské pracovní společenství konkrétní technické metody. V druhé knize Ovril se v kapitole dynamotechnické prvky prasíly. Autor pokusil popsat získávání a využívání této energie. Cílovou představou říjského pracovního společenství je rozsáhlá a v podstatě nic nestojící elektrifikace celého národního hospodářství. Kdy stát by mohl díky tomu podstatně snížit daně a každému člověku zaručit bezpečný život v dostatku. Tím by mělo lidstvo více času využívat svých kulturně tvůrčích schopností, a to by připravilo půdu pro vyšší etiku. Ve všech oblastech by byly naprogramovány pozitivní společenské přeměny. Tento veřejně propagovaný program přeměny společnosti ve směru vnitřního míru, duševní evoluce a hmotného blahobytu na základě vyspělé ze starých zdrojů napájené technologie jistě nepřipomíná pro nacistickou společnost se skrytými experimentálními laboratořemi a otroky, jejíž myšlenky jsou dálkově řízeny, tedy společnost, která praktikuje eugeniku. Mnozí se domnívají, že právě pozitivní aspekty společnosti Vril vedly časem k jejímu zneuctění, jiní myslí, že zcela zřejmě je tu i jí vlastní temná stránka. Každopádně je prokázáno, že říšské pracovní společenství či společnost Vril tehdy nebyly vůbec tajné. Naopak, tato společnost veřejně vybubnovávala své záměry, a právě tak to dělají i tajné společnosti. Seznamují veřejnost se svými záměry. Doktor Bán upozorňuje na to, že mnoho výčitek na adresu společnosti Vril je neoprávněných, například tvrzení o jejím úzkém spojení se společností Thule, s Rudolfem Hessem nebo dokonce s Adolfem Hitlerem. Doktor Bán jemně naznačuje, že tu docela dobře mohla existovat snaha zainteresovaných kruhů úmyslně zastřít fakta o Vril a prezentovat ji v národně socialistickém kontextu, neboť otázky volné energie, jenž s tématikou Vril úzce souvisejí, jsou částečně natolik bizarní, že cílenou dezinformaci nelze vyloučit. Opustíme tedy Kerryho Vendela Thornleye s tím, že nemůžeme vědět, zda je aktérem, obětí nebo nezúčastněným. Jisté je pouze to, že jsme od něho přes společnost Drill narazili na další úmyslné či neúmyslné falšování dějin. Vzdor veškeré mlhavosti se tu zřejmě ukazuje ještě něco dalšího. V Tornlejově okolí mohli vyvíjet aktivitu vlastně všichni. Ti, co stáli za MK. Spiklenci proti Kennedymu od CIA až k finančním žalokům, dokonce i mimozemšťané, které snaha oficiálních míst vykázala do říše Fantazie. A ještě jednou, Kennedy. Zavražděný prezident byl nepochybně historickou klíčovou figurou, na jejímž ostrnění se možná podílelo ještě více stran než ty, které nám nabízejí konvenční teorie o spiknutí. Nejen v televizním seriálu Dark Skies narážíme na scénář, že Kennedy byl zavražděn proto, že nedbal na utajování UFO a dokonce chtěl představit veřejnosti i Majestic 12. To jistě automaticky nevyvrací teorie, že reformám nakloněný prezident stál v cestě finančním žonglérům a mafii, nebo že chtěl sáhnout na zoubek CIA, FBI a kdo vím jakým dalším organizacím. Navíc prý Kennedy vyhlásil boj zatím pouze jemně klíčící drogové kultuře a vyjádřil i svůj záměr zlikvidovat tajné programy na vytvoření opravdové drogové společnosti a popohnat iniciátory k odpovědnosti. Tímto vývojem jsme se již zabývali. Prý měl také v úmyslu seznámit s světovou veřejnost i s plánem, který ještě běží a v současné době je pravděpodobně maximálně ve svém poločase. Brzy se na něj podíváme blíž. Zůstaňme ještě okamžik u výstřelů v Dallasu, pro něj zřejmě mohlo existovat mnoho důvodů, snad i mnoho aktérů, kteří se spojili, aby se v důvěrné pospolitosti zbavili společného nebezpečí Kennedyho. Jedna indicie na možnou mimozemskou účast na atentátu je podle názoru mnohých rešeršérů obsažena v několika dopisech racionálního likvidátora možných stop UFO a údajně člena MJ12 doktora Donalda Mensla adresovaných Johnu Fitzgeraldu Kennedymu. Objevil je ufolog Stanton Friedman. V dopise z 3. listopadu 1960 mezi jinými stálo: Dovolte, abych řekl, že mám určité informace o určitých akcích Eisenhowera a jeho podřízených v supersenzitivní oblasti. Nechtěl Mencel upozornit budoucího prezidenta Kennedyho na Majestic 12 a na všechno, co s tím souvisí. Kdo ví, ale důvod k zamyšlení tu v každém případě je. Dnes se lze také setkat s domněnkou, že s programy na změnu vědomí MK, s etablováním drogové scény a s takzvanou změnou hodnot, kterou mnozí chápou jako jejich ztrátu, se ve skutečnosti v polovině našeho století rozběhl strašný plán na záchranu lidského druhu který by snad mohl být humánější. Podle této verze prý globální hráči vládnou světu nejen penězi, ale spojují své síly s cílem selektivního přežití Homo sapiens sapiens a to od té doby, co myslící člověk zarputile pracuje směrem k zániku života. Snad jde dokonce o společný projekt s mimozemšťany, pro které možná bez tak představujeme jen vyvrhel, z něho kape krev. Argumentuje se tím, že představa tajných mocností, jež by z materiálních motivů rozpoutaly krvavé konflikty a přitom by lomíce rukama a koktajíce humánní hesla přihlížely, jak se lidský druh žene do záhuby, je vysloveně naivní a skutečné motivy mimozemšťanů se tak jako tak s největší pravděpodobností určit nedají. Jistou logiku takovému argumentu upřít nelze. Od určitého rozměru moci a bohatství se perspektivy nepochybně mění. Ti nejbohatší z nejbohatších a nejmocnější z nejmocnějších uvažují určitě dynasticky. Většina z nich nechce palácen budovat, respektive sbírat, ale také si své impérium zachovat a předat ho potomkům. Zisk ze zániku světa, který nikdo nepřežije, je a bude prostě nulový. Tečka. Mnozí tedy pokládají za pravděpodobné, že opravdu mocní v pozadí dějin vezmou do ruky přetrvání lidského druhu, i když by měla přežít jen hrstka. A to ještě dříve, než si příroda svým osvědčeným způsobem udělá na zemi čistý stůl. Část aktérů zřejmě pochází z téže ligy, která si svou tajnou polívčičku vaří možná už po staletí. Už několik desetiletí připravuje těžkostravitelnou krmy, snad spolu s exotickými kuchaři, kteří dosud zůstávají v roli pozorovatelů. Co by mohli uvařit? To stojí v pravém slova smyslu ve hvězdách. Pokusme se tedy zjistit, zda lze nalézt konkrétní indicie pro toto společné kuchaření, nebo zda se pouze k pozemským nedostatečně navázaným nítím spiknutí přidalo pár nití mimozemského původu. Může se podařit takový spekulativní skok od přikrášených obrazů z dějin, skrytých hororových experimentů na vymývání mozku, finančních machinací bez jakýchkoliv skrupulí, od atentátů pod cizí vlajkou a dezinformačních kampaní o UFO k přímo kosmické spiklenecké alianci snu všech iracionalistů. Pokud se o to chceme pokusit, Musíme zase zpět do nížin lidského soužití ve velkých skupinách. Jak lze snad zvládnout problematiku vládnutí, vysvětlil již anglický filozof a státník Francis Bacon. Mnohé věci jsou tajné, protože se je lze těžko dozvědět, řekl. Jiné, protože není vhodné se o nich vyslovovat. Podle jeho názoru je vládnutí lidem přirozeně tajné. Většina lidí nechápe, co vláda dělá, a u čeho z toho, co dělá, by bylo lépe, aby to nevěděli. Tajná vláda znemožňuje s výjimkou tajných vědoucích každému ve společnosti jakékoliv chápání faktorů určujících jeho život. Tolik Bejknova ledová logika. Sotva by se dal precizněji popsat pocit, zachvacující stále více a více lidí, jimž se zdá, že nic není takové, jak se to jeví, či jak je to prezentováno. A s touto myšlenkou se teď vydejme dále k novým poznatkům a vkročme do možné budoucnosti, v níž nezůstane kámen na kameni.